Derivace funkce je jeden z nejzákladnějších konceptů matematické analýzy, který má mnoha využití i mimo samotnou matematiku. Mé jméno je Balu a dnes se podrobně podíváme na to, co nám derivace funkce říká. Existuje taková jedna častá úloha, která motivuje v podstatě zavedení tohoto pojmu, a té úloze se říká úloha o tečně. O co jde tedy? Pojďme si uvést základní setup, se kterým budeme pracovat. To, co je důležitý, je, že máme nějakou funkci, která je definovaná na nějaké množině d. D je podmnožinou reálných čísel, takže je to funkce reálné proměnné. A pak máme nějaký bod a, který leží v té množině d. Později si uvedeme ještě nějaké silnější předpoklady pro to ačko, každopádně to až za chvilinku, neboť my v podstatě nevíme, co ještě po tom ačku budeme chtít, abychom mohli tu derivaci zavést. To se projeví, až budeme řešit tuto úlohu. No a co je samotnou tou úlohou, co je tou otázkou? Chceme nalézt tečna ke grafu funkce f v bodě a, kde teda tím slovem tečna teď myslíme intuitivně chápaný pojem. To znamená, když si nakreslíme obrázek, bude jasné, co tím myslíme a nebudeme to nějakým způsobem teďka formalizovat. To není náš cíl. A pojďme si tedy, jak už jsem zmínil, nakreslit obrázek. Máme tedy osu x, osu y a zde je nějaká funkce f. Na té funkci si můžeme vyznačit ten bod a. Zde je bod a. A tedy, protože ten bod leží na té křivce, tak zde musí být funkční hodnota f v bodě a. A naším úkolem je najít směrnici tady této přímky. A proč říkám směrnici? Každá přímka, tuhle přímku já označím t jako tečná, se dá vyjádřit následující rovnicí. Přesně bych měl říct každá lineární funkce, ne každá přímka. Ty, které jsou vertikální, samozřejmě vyjádřit touto rovnici nejdou, ale to už se dostáváme někam jinam. Tedy takováto přímka určitě jde vyjádřit touto rovnicí, a protože určit směrnici pro nás bude stěžejní, tady určit to kt bude pro nás ten zásadní problém, tak jsem říkal právě, že naším cílem je určit směrnici té tečny. To qt pak už dopočítáme, neboť to už určuje jenom polohu té přímky a polohu známe, neboť víme, že ta přímka prochází bodem a fa, tedy tady tímto bodem, na který jsem poukázal. Do dolního indexu těch koeficientů k a q dávám t, abychom poukázali na to, že to je koeficient pro tu tečnu, neboť nám se tady za chvilinku objeví další přímka. Jak teda určit tu směrnici? Jak určit ten náklon tady této přímky? Ta myšlenka je taková, že my se s tím bodem a posuneme o něco doprava, o nějaké kladné číslo h, takže zde máme nějaký kladný posun. A podíváme se opět na funkční hodnotu té funkce f v tomto bodě. To znamená, že zde máme funkční hodnotu f a plus h. A tady těmito dvěma body už lze jednoznačně proložit jediná přímka. Tu přímku já si označím s jako sečna, protože teďka opravdu sekáme tu křivku ve dvou bodech. A ta bude mít rovnici y se rovná ks krát q plus qs. Opět používám ty dolní indexy, abych poukázal na to, že to jsou koeficienty pro tu přímku s. A tady to ks, tedy směrnici té sečny, už umíme určit. To je známo už ze střední školy. A když si tady doplníme onen pravouhlý trojúhelník, tak tady v něm vidíme, jak to půjde to ks vyjádřit. Protože ks je v podstatě jednak tangens směrového úhlu, takže protilehlá odvěsna ku přilehlé odvěsně, pokud tohle je úhel, můžeme na to takto koukat. A nebo zkrátka je to poměr změny ve směru osy y ku změně ve směru osy x. Takže to si teďka vyjádříme. Změna ve směru osy y, to je tady tato změna, která se dá vyjádřit jako fa plus h minus fa.
tedy větší hodnota minus menší hodnota. No a změna ve směru osy x je tady vyjádřena jako to h, takže to takto ponecháme. A pak už v podstatě stačí jenom vyjádřit tu směrnici, to už nebude těžké, protože, jak už jsem zmínil, to KS se dá vyjádřit jako změna funkčních hodnot ku změně hodnot x. A delta f je teda fa plus h minus fa a změna ve směru osy x, tu jsme si označili jako h. Tomuto se říká diferenční podíl. Diferenční podíl, který bude pro zavedení derivace velice důležitý. Takže takto se počítá směrnice sečny, kterou vidíme na tom grafu. A ta základní idea, kterou teďka aplikujeme, bude ta, že my vezmeme ten bod a plus h a budeme ho přibližovat k tomu bodu a. Čím blíž bude ten bod napravo tomu našemu původnímu bodu a, tak tím přesněji bude ta směrnice sečny aproximovat směrnici té tečny. To je ta základní myšlenka. To znamená, že my vezmeme limitu, kde ten pravý bod půjde k tomu levému, což znamená, že v podstatě to h pošleme k nule. Ta vzdálenost mezi ačkem a a plus h bude nulová. Pojďme si to tady sepsat teda. Takže ta základní idea je následující. A směrnice té sečny se bude blížit ke směrnici tečny, pokud teda háčko pošleme do nuly, pro h jdoucí k nule. Takže pojďme si to napsat. Směrnice té tečny by teda měla být limita, kde h jde do nuly právě z toho diferenčního podílu, což je fa plus h minus fa lomeno h. A tady tuto limitu my označíme právě f s čárkou a budeme jí říkat derivace funkce f v bodě a. Za chvilinku si uvedeme definici. Každopádně se pojďme zamyslet nad jednou důležitou věcí. Já už jsem říkal, že ten bod a nemůže být libovolný bod v tom definičním oboru. Ten bod a musí být takový, že se k němu můžeme limitně blížit. To znamená, že ten bod a musí být na reálné ose v definičním oboru v té množině d a musí platit, že když my si vezmeme libovolné malé okolí kolem toho ačka, mimo to a samotné, takže tomu říkáme mimochodem redukované okolí bodu a, RA, a tak když si vezmeme nějaké takovéto okolí bez toho samotného středu, tak my vždycky musíme najít někoho, nějaký bod, já ho označím B, který leží v tom okolí a je to bod z té množiny D. A to musí platit pro libovolné redukované okolí. To znamená, že libovolně blízko toho Ačka budou vždycky nějaké body z toho Dčka. A to nám umožňuje, abychom se k tomu danému bodu mohli blížit limitně. A tady takovýto bod, který splňuje přesně to, co jsem zmínil, tomu se říká hromadný bod. Takže A je hromadný bod té množiny D, toho definičního oboru. To je důležitý pojem, který je nutný, neboť pakliže by tohle neplatilo, tak ta limita vůbec nemá smysl. Ta limita má právě smysl v tu chvíli, když ten bod je hromadný. Já tady zmiňuji, že A je hromadný bod, ale k tomu A se v podstatě v té limitě vůbec neblížíme. To není úplně pravda. No, když si tu limitu trošku přepíšeme, to znamená, že na místo limity pro h jdoucí k nule provedeme nějakou jinou limitu, která ale bude vycházet stejně, tak tam už bude úplně jasný, proč teda to a musí být hromadný bod. A to, co my provedeme, je následující substituce, kde my místo a plus h budeme značit x, nebo x budeme značit bod a plus h, to znamená, když to háčko půjde k nule, tak potom v podstatě to x půjde k ačku, že jo? To vidíme z té rovnosti, když h jde k nule, tady to jde k nule, tak to vymizí a x půjde k ačku. Skvělý. Takže v podstatě, když to přepíšeme, tak dostáváme, že to je limita, kde x jde k ačku a a plus h je právě x, takže zde píšu fx minus fa, to zůstane stejně, no a h se dá vyjádřit jako x minus a.
Takže toto je taky možnost vyjádření té limity a zde už vidíme, proč to a musí být hromadný bod definičního oboru. A pojďme se tedy finálně posunout k definici derivace. Takže jaké máme předpoklady? Máme teda nějakou funkci, která je definovaná na množině d je podmnožina reálných čísel a bod a, který musí být v tom dčku, ale samozřejmě musí být taky hromadný bod té množiny d, tedy pro libovolně malé redukované okolí kolem toho ačka vždycky bude nějaký bod z d, který tam leží. Připomínám tedy, co to znamená. Pokud limita z toho diferenčního podílu, já ji teda tady napíšu, limita, kde h jde do nuly, fa plus h minus fa lomeno h, případně použiju i ten ekvivalentní zápis, x jde do ačka, fx minus fa lomeno x minus a, existuje, pokud tato limita existuje, pak ji nazveme derivací funkce f. Trochu si to posunu, ať tady mám místo. Takže nazveme ji derivací funkce f v bodě a značíme ji buď teda f s čárkou a, jak už jsem zmínil, ale existují i jiná značení, která se třeba používají často ve fyzice. Já tady ta značení uvedu, nebudem si vyloženě říkat, proč se to takto značí, to možná nikde jinde. Tady můžeme použít následující podíl df ku dx v bodě a, případně se někdy používá taky zápis jenom df ku dx, kde x se rovná a, někdy se d lomeno dx vytýká jakoby před a tady se dodává funkce f. Většinou se tady dává nejdřív fx, až x se rovná a. Tohle je odůvodněno tím, že pak se zavádí ještě takzvaná derivace funkce nezávisle na tom, v kterém bodě to je. Takže to je derivace funkce na nějaké množině a ta se používá častěji, takže v podstatě tento zápis nám říká, že nejdřív zderivuj funkci a pak tam dosaď za x ačko. Ale to už předbíhám, my tady řešíme jenom derivaci funkce v bodě, takže máme jenom tady tato značení třeba. Existují i nějaké další, ale nebudeme se je uvádět. A všimněte si, že tady ten předpoklad, že pokud ta limita existuje, pak ji nazveme derivací, je důležitý. Jo. Pokud by to neexistovalo, což se může normálně stát, že limita neexistuje, pak samozřejmě nemá smysl ji nějak říkat, když ta hodnota neexistuje. A co ještě zmíním je, že ta limita může být samozřejmě vlastní, ale může být i nevlastní, tedy plus nebo minus nekonečno. A pojďme si to napsat. Jo. Takže pokud ta derivace f s čárkou a, tedy ta limita, je reálné číslo, nazýváme ji vlastní derivací. Nazýváme je vlastní derivací. Protože ta limita je vlastní. Pokud naopak to f s čárkou a vlastní není, ale existuje, takže už jediná možnost je, že je to buď minus nekonečno nebo nekonečno a nazýváme ji nevlastní derivací. Zase podle toho, že ta limita je nevlastní. Případ, kdy ta derivace vychází jako nevlastní, není úplně častý, ale přijde mně zajímavý, když si ukážeme příklad právě funkce, která má nevlastní limitu v jednom bodě. Pojďme si v závěru tedy této lekce uvést příklad. A ten příklad bude teda následující. Spočtěte derivaci funkce a signum, která má následující předpis. Signum x se rovná, je to takhle po částech definovaná funkce, když x budou kladné hodnoty, tak výsledek je jednička, když x je 0, tak je to přímo 0, když x je záporné, výsledek bude minus jednička.
a naším úkolem je teda spočíst derivaci tady této funkce v bodě 0. Tak, pojďme si ukázat obrázek, jak vlastně ta funkce vypadá, protože na tom se toho spousta projeví. A v nule je hodnota 0, tady tato hodnota, tady je hodnota 1, tady je hodnota -1 a zde napravo máme kladné hodnoty, to znamená tam ta hodnota je právě 1, nalevo od nuly máme hodnoty -1. Takže takhle vypadá graf té funkce signum. A chceme spočítat derivaci tady této funkce v tom středu. Tak pojďme se na to podívat. Budeme vycházet přímo z definice, jak jinak. To znamená, že chceme signum s čárkou v bodě 0, což není nic jiného než limita, kde h jde do nuly. A já napíšu ještě teda, nebo napíšu tady rovnou už ten diferenční podíl s označením té funkce signum. Tady je fa plus h obecně, takže signum 0 plus h minus signum 0 lomeno h. Tak to vypadá ten diferenční podíl v té limitě. Posuneme se dál. Signum 0 plus h je samozřejmě signum h. Ještě tady napíšu limitu. Dostáváme signum h minus signum 0, ale signum 0 je 0. Takhle je ta funkce definovaná, takže jediné, na co se redukuje ten diferenční podíl, je teda podíl signum h lomeno h. A protože signum je napravo od nuly a nalevo od nuly definován různě, tak je tady výhodné spočítat nejdřív limitu zprava a limitu zleva. A pokud se budou rovnat, tak ta společná hodnota je právě hodnotou této limity. Tak pojďme na to. Takže nejdřív teda za a spočítáme limitu zprava, takže h jde do nuly zprava, signum h lomeno h. Protože h je kladné číslo, tak signum h je jednička. Takže my můžeme psát, že to je limita, kde h jde do nuly zprava z 1 lomeno h. A pokud si vzpomeneme, jak vypadá graf hyperboly, já to tady připomenu, graf hyperboly napravo od nuly vypadá nějak takto, takže pokud my se blížíme do nuly zprava, tak ty funkční hodnoty takhle rostou nade všechny meze, to znamená, dostáváme hodnotu nekonečno. Takže limita zprava nám vyšla nekonečno. Podíváme se ještě na limitu zleva, takže za b limita, kde h jde do nuly zleva ze signum h lomeno h. A signum h dá záporným číslům -1, takže dostáváme, že to je limita pro h jdoucí k nule zleva -1 lomeno h. Pro názornost já to mínus ještě vytknu. Dostáváme limitu, kde h jde do nuly zleva z 1 lomeno h. Máme stejnou funkci, akorát se teďka k té nule blížíme z druhé strany, to znamená, dostáváme následující obrázek, h jde do nuly zleva, funkční hodnoty teda klesají pode všechny meze. V tuhle chvíli to znamená, že dostáváme, že ta samotná limita, tady tato limita je minus nekonečno. Ale protože je před tím symbolem lim ještě jedno mínus, tak je to minus minus nekonečno, což je nekonečno, takže ta limita vyšla zase nekonečno. A zprava a zleva nám to vyšlo stejně, tak to tedy znamená, že ta společná hodnota tady těchto jednostranných limit je ta samotná limita toho diferenčního podílu a to znamená, že signum s čárkou v bodě 0 je nekonečno. Takže zde vidíme nějaký příklad, která opravdu nevlastní derivace. A na závěr si ukážeme, jak to vypadá na obrázku. Proč ta derivace vychází nekonečno. Tak derivace v podstatě je směrnice tečny v nějakém bodě a tu získáme tak, že ji nejdřív aproximujeme sečnou a ty sečny neustále nakláníme tak, dokud se to nebude přibližovat k té tečně. Jakoby. Ovšem tady tu roli tečny mít asi úplně nebude, když se na to podíváme. Máme bod teda 0, my ten bod o něco třeba zvětšíme, podíváme se zde, proložíme tady ty dva body sečnou. Směrnice té sečny má nějakým způsobem aproximovat směrnici tečny. A co my děláme je, že my přibližujeme tady tento pravý bod k tomu středu. To znamená, že se posuneme třeba o tento kousek, dostáváme nějakou takovouto sečnu,
pak se posuneme ještě blíž, dostáváme nějakou takovouto sečnu a tak to v podstatě pokračujeme a všimněte si, co se tady vlastně děje. Ty sečny se neustále naklání a zvětšují svou směrnici. Neustále je větší a větší a větší a opravdu v tom limitním procesu ty směrnice budou růst nade všechny meze a tedy ta limita v podstatě bude nekonečno. A právě proto nám i ta derivace vyšla nekonečno.